Mě Třinec, problematika nově ustálený název, protože jsem městská knihovna Třinec, asi knihovna Třinec pouze. A pracuji tam teďka, to jsou 3 roky, pracuji na pozici pracovní mládeží v naší specializované pobočce MKN, která je vlastně částí knihovny pro děti. Už 5-6 let se tam snažíme pracovat s mladými lidmi s informační gramotností, čtenářskou gramotností a pracujeme to na tom oddělení dva pracovníci. A teďka vlastně každým rokem máme nějaké setkání s učitelem, nevím, jak to děláte vy, ale vždycky v září pozveme k nám do knihovny a ptáme se, jaké témata by je zajímaly, jaké by chtěli v rámci našich informačních lekcí. A máme vlastně pro ně sestavené 3 části těch lekcí, které se můžou vybírat. A to jsou lekce informační gramotnosti, kde se vlastně můžou rozhodnout vybrat si některé z mediálních, kde je zahrnutá reklama. Minulém roce jsem měla tu možnost, protože naše paní ředitelka Martina Volná na nás dost často posílá na nějaké školení a vlastně je to taková naše povinnost si vybírat, dozdělávat se, jezdit se, seznamovat s jinými programy. A minulého na KISKu probíhal učící knihovník, někteří z vás tady se mnou ho absolvovali, možná jsem tu přihlásit, kdy to byli se mnou. Takže máme tady jednoho člověka zpět. Na závěr celého toho vlastně modulu vzdělávacího jsme si měli vytvořit lekci informačního vzdělávání, která by měla odpovídat tomu, co jsme tady všechno načerpali. Každý z nás se specifikoval trošku na nějakou jinou složku a moje cílová skupina je od 13 nahoru. Spíše se v Třinci nejvíce setkávám se zájmem gymnázia a potom máme ještě 2 střední školy, takže jako ten počet lidí, na kterých se ta lekce můžu zkoušet, je celkem nižší a také druhý stupeň, nevím, jak to máte, kdo z vás přímo lekce dělá, ale dneska si zažijeme lekci, která se jmenuje videoreklama, byla mobilována právě v minulém roce a měl jsem možnost 3krát si ji vyzkoušet s nejmladšími žáky, to byly 7. třída a to je pro gymnázium taky základní školy a musela jsem tomu přistupovat variabilně opravdu to podle toho, jak dokázali v té chvíli na jednotlivé informace, které jsem dával, nebo otázky, které jsem pokládala reagovat. Takže si dneska projdeme tu poslední verzi, která mi dneska zůstala. Myslím, že jste na to připravení. Jo, super. Tak nemám žádnou prezentaci. Budeme pracovat ve skupinách. Na začátek bych teda vám položila otázku, kterou si zodpovíte ve dvojicích. A to tedy bude, vyberte si, kdo je vám teďka nejblíž. A to je, jakou poslední videoreklamu si pamatujete, která vám odkryla v paměti. Máte na to 2 minuty, abyste se sdělili. Jakou poslední reklamu?
trvá, než se nastartuje ten proces diskuze mezi nimi, ale dávám jim potom mít delší prostor, když vidím, že se to rozbělo. Když ne, tak dávám další otázky, které buď vyjadřují na tabuli, anebo je zapisuju za ní já. A my se vlastně dneska dostaneme k rozboru videoreklamy, který jsem měla možnost vyhledat docela dost čas, starší publikaci z práce s mládeží, která se zabývá multikulturními tématy a jako jedno z okrajových je právě videoreklama. A na začátek bych chtěla teďka, kdybyste se vybavili, kde jste tu videoreklamu viděli. Teďka záleží na médiích, takže kde tu reklamu někde nenarazíte? To je ta otázka, kterou potřebujeme, aby si uvědomili, jak v médiích, nebo jaké využívají mladí lidé média, kde se s reklamou setkají. Takže to můžete říct. Takže televize? A dál? Internet. A potom YouTube. A co dál? Sociální sítě. Sociální sítě. Další medium. A dál? Ještě nějaké, které vás napadá? Tak potom třeba ještě ve veřejném prostoru, kde můžeme vidět někde v autobusech nebo přímo v obchodních centrech. Já jsem byla v Karolině, časně ze Slezska, takže je teď největší nádherný obchodní dům, který tam teďka máme. Tak tam máte videoreklamu na každém dům. Mladí lidé potom ještě říkají třeba kino, že oni v kině narazí na videoreklamu. A v této vlastně lekci je moc důležité dostat se k tomu, o kom a pro koho ta reklama je. Takže další vlastně otázka je, pro koho je ta videoreklama. Tak, pro koho? Máme nějaké cílové skupiny a vůbec než na to přijdou, tak řeknu, jaká jste vy cílová skupina. Oni jsou v těch 13 letech ty nejmladší, tak když mi řeknete nějakou cílovou skupinu, jak tam napíšu. Tak fans je nějaký otázku. Takže fans. Může být. Koncový uživatelé, kteří si ten produkt koupí. A teďka záleží, co to je přesně, protože nemůžeme vlastně cílit na veřejnost, na koncového uživatele, že to je velká skupina. Tak no, teďka potřebujeme rozsegmentovat, rozdělit. Tak seniori. Super. Takže seniori. I děti jako malé. Hodně malé děti. Takže děti, a to jsou hodně malé děti. Já se tě taky ptám, protože to je celkem baví. Třeba do 6 let. Do 6 let. Takže do 6. To je 6. Takže do 6 let. Co dál? Ženy. Rodiče. Přeslo. Rodiče. Tady to skvělé ty rodiče ještě rozdělit. Protože to je taky specifická cílová skupina. Maminky, tetníky. Co třeba chtějí tetníci, co chtějí maminky, to je hodně zajímá. Myslím, že ty děti mladší. Potom ještě kromě těch dětí do 6, tak máme teenagery a máme ty do 13. A to je potom otázka, jestli oni se cítí být ještě mladí, anebo jestli jsou to do 13 let, tak oni se snaží překlenout do té druhé skupiny. Ale já bych to tady dělala do 13 ještě a potom mladí. A mladí podle Evropské unie jsou do 30 let. Jsou vlastně tím maximální možností výjezdu na projekt, je to mladí do 30 let. A náš klub se nazývá klub nejen pro mladé, takže to mohou opravdu všichni. Je to paní, co má 107 let. Ani je youtuberka, nebo fajn. Takže tohle je vlastně ta nejdůležitější část, kdy si společně vyjádříme na flipchart, kde a kdo je vlastně ten, kterého ta reklama může zajímat a kde se s ní setkává. A potom se rozdělíme do skupin. Momentálně jsme to počítali tak, že bychom se mohli rozdělit do 5 skupin, po 4 přibližně to tak mohlo vycházet. A můžeme zůstat tak, jak jsou jednotlivé ty flipy, a vy si to po případě můžete
dát dozadu. Každý z vás se vybere do týmu jednu cílovou skupinu a vaším dalším úkolem bude zkusit vyjádřit na ten váš klik a co je jejich potřebou, to znamená, co je zajímá a co rádi dělají tahleta a vaše skupina. Je to pohodě? A řekněte si sami, s tím chcete být. Já to nechávám na nich, popřípadě jim dám možnost se rozpočítat. Co každý dělají. A bez
Tady ta fáze mladé lidi velice baví, protože vysvětlení na metody je důležité, že můžu napsat opravdu cokoliv a to je pro ně důležité, že vlastně nic není špatné. Všichni už mají na cenu více než 6 hesel, tak přibližně to stačí, aby jsme nedošli až k nějakému zahlcení. A oni tak přibližně vymyslí od těch 7 do 20 hesel. A momentálně jsem chtěla se podívat na mě a v další části bychom se měli dostat k tomu, že na základě těch potřeb, které jste našli, na základě toho, co zajímá vaši cílovou skupinu, byste se měli pokusit najít přímo speciálně tuto cílovou skupinu mířenou videoreklamu. Takže teďka máme tady 3 počítače, 2 bude nefunkční, ale vzhledem k svému tady připojení každodennímu, většina z vás má určitý telefon, takže si můžete zapojit na ten určitý telefon nebo cokoliv, co máte sebou. A zkuste společně pomocí toho, co jste si namodelovali za potřeby, zjistit, jaký produkt, službu by mohla ta vaše cílová skupina vyhledávat, nebo jaká reklama by jí mohla zaujmout. A máte teďka momentálně všichni dohromady 10 minut na to, abyste se shodli, kterou reklamu na jeden ten produkt vyberete. Takže na každé to otázka? Jasně mířená teda na ní. Společně se na to můžete shodnout, pak jí hledat, můžete použít jeden z notebooků, takže se tam můžete jí přesunout. Vyvadí to, to pouštěte na hlas, všichni si to můžete pustit. A to je jedna. Я вам покажу, что я сделаю.
vlastně na tom, jak vy si to domluvíte mezi sebou. A myslím si, že určitě ty produkty nebo služby, které můžou být jednotlivé, tak můžou být prostě tak jinak i muž. Tak potom, když vám ukážu flipy, co minule studenti se vysali, tak vlastně to bylo spojené nehodně stereotypně s muži. Skupinu.
Jsou tady namodelované otázky, které se zabývají obecnou částí té reklamy, jaká je. Potom se podíváte na tu cílovou skupinu trochu víc zblízka. Pak je tam vizuální stránka a zvuková stránka. A každý z vás bude dělat jenom jednu tu část, takže potom, co dostanete celý ten rozbor, tak se na to zaměříte. Flip si otočíte na druhou stranu. Můžete si tam zapisovat ty nejdůležitější věci, můžete si to zapisovat do toho papíru, můžete si rozdělit třeba ten flipchart na 4 okna, kde bude každá ta jedna část. A co je nejdůležitější je to, že pokud jste skončili tu svou část, můžete ji ostatní prezentovat, co podle vás na té reklamě z vašeho úhlu pohledu to nejdůležitější. A pokud někdo potřebuje pomoc, tak mu zkusíte pomoct. Je tam pár slov, které třeba nemusí mladí lidé nemusí rozumět, a to je slovo najděte v reklamě rádu. A nebo potom, a to se dost často ptají, protože nevidí, jak tomu mají rozumět, jaká je majetková situace, co se vlastně v té reklamě odehrává třeba mezi nějakou skupinou lidí, nebo v jaké majetkové situace jsou. Takže třeba tyhle ty pojmy vysvětlit a chodit mezi ně a ptát se, co si o tom myslí. A co se týče rány, tak ta rána je vlastně něco šokujícího a může to být i hudba, nebo se může stát něco třeba humorného, může to být rychlý záběr, detailní záběr, tak jenom abyste věděli, co rána je, rána v té reklamě. Teďka každý z vás dostane svůj vlastní rozbor do skupiny a vyberte si, kterou část budete dělat. Tam, kde jste tři, tak společně uděláte tu čtvrtou část. A na závěr si budeme prezentovat celou reklamu. Můžete si ji pouštět, kolikrát budete potřebovat. A každý z vás si vybírá jednu část a tu rozebírá. Rozhodněte se mezi sebou, kdo spíš by se chtěl zabývat kterou částí. Každý z vás si může říct mobil a můžete si vzít ten počítač doprostřed a společně se na tu reklamu dívat. Máte teďka momentálně na to 10 až 15 minut podle toho, jak rychle vám to půjde. Thank you.
Takže je vidět vlastně
tříčlenné skupiny máte to u konce nějak, nebo kde jste se také nacházíte? Společná část, dobře, jasně, rozumím. Máte méně lidí, takže určitě si... Thank you.
práce. Je to hodně, co jste zjistili. A vzhledem k tomu, jak třeba krátká je ta reklama, tohle je vlastně momentálně velký efekt, co pro toho mladého člověka, když on určitě nebude tak vyčerpávající jako vy, je zjištění, co všechno se z té reklamy dá zjistit. Je důležitá ta prezentace mezi sebou v té skupině, kteří se k ní dostali, že si vlastně řeknou, co sami zjistili a v té chvíli si uvědomí, jak i možná si kladou otázku, kolik třeba taková reklama může stát, že třeba je velice důležité, v jakém čase je vysílaná a kde. A my se dostáváme k prezentacím, kdy buď se odpovídá na jejich otázky ještě předtím, když není dost času, tak každý z nich s tou skupinou, což je taky velmi důležitá část, by měl odprezentovat ten kus, který vlastně se snažil zpracovat. A na celém tom workshopu, na celé té aktivitě je důležité, že se k tomu opravdu každý z nich dostane, že tu svou práci odprezentuje. Ale vzhledem k tomu, že máme 30 člené skupiny, máme 90 minut přibližně, kdy pracujeme s tou skupinou, což je třeba maximální čas, který nám dost často učitelé toho druhého stupně chtějí dát, tak je důležité říct, aby nebyly třeba smutní, že se na ně nedostane čas, že bychom to uřízli zbytečně, že by byly prezentovány třeba jenom dvě reklamy, tak jim řekneme, že každý z nich by měl vybrat to nejpodstatnější z toho, co si myslí, že on zjistil o té reklamě a že v rámci té prezentace měl říct maximálně dvě věci, které jsou nejdůležitější a plus by ta skupina se měla dohodnout na tom, jaká přesvědčovací technika v téhleté reklamě na nás působí. A co přesně bylo použito k tomu, že jsme se rozhodli ten produkt, tu ideu nebo službu použít, vyzkoušet, zakoupit. Takže to je poslední část a od teďka by jednotliví vaši členové měli přicházet tady k počítači a najít si tu svou reklamu a přejdeme k prezentaci, kdy vy jako jednotlivé skupiny se budete snažit i zjistit, jakou cílovou skupinu umělka, která se nám prezentuje. Takže nemusíte říkat procesně, co to je, stejně všichni jste byli zaujatí tím svým, takže ono to úplně nevadí, že třeba někdo trošku někde něco viděl, ale zkusit vlastně zjistit, co přesně ti jiní ty jiné skupiny zkoumaly. Takže teďka, zkuste si říct, co vlastně ta reklama, jakým způsobem jako techniku vás přesvědčuje, my se to uděláme společně, najděte si reklamu a začneme s prezentací. Vyšlete jednoho, který to ten nekliká vždycky ze skupiny. Pak zjistit. Točno. Ne. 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 Ne.
skupinka a třetí, čtvrtý? Jo, tak třetí, čtvrtý. Když... Tady vlastně ten příběh, silný příběh.
Podivu reklama je celkem delší. Je to takových 30-20 sekund, co je spíš ten strop častěji u reklam. Nevím, jak jste na tom vy, jak zjistíme to, ale možná tohle bude nejdelší reklama, jakou jsme viděli. To má minutu. Záběr, kolik víte, spočítali jste si záběry. Ten, ten moc. Nepočítali. To fakt rychle za sebou. Právě a já to bylo jako tam to hodně dynamický. To já docela dost, to chápu, že třeba někteří lidé spočítali, ale já dost často chci, aby to udělali. Protože pro sekání toho příběhu těch jednotlivých segmentů si může člověk uvědomit ty detaily, na které se vlastně jako v dnešní době zahlcené informacemi vizuálně zpracovanými, krásně jako proplouvajícími, tak dost často vlastně nevidíme, co se děje mezi těmi jednotlivými přechody oken. Ale když ten malý člověk si to takhle opravdu nekliká, jako počítá, kolik těch záběrů vlastně muselo být vytvořeno, aby ta reklama vznikla, tak si může uvědomit, i kolik třeba tvojí práce, i kolik vlastně opravdu je ta snaha přesvědčit toho člověka, že tenhle ten produkt je opravdu ten, který chceme. A tohle byla produktová reklama, mohli byste určit třeba druh reklamy, které víme, jaké jsou druhé reklamy. Přijde. A myslím to do toho druhu, co vlastně jako nabízí ta reklama. To je produktová reklama. Ano. Jde o to, že to je reklama, která jde jako konzum pro konzum. A potom vlastně další reklamy, které doufám, že se třeba k ním dostanou postupně, když budeme pracovat v budoucnu ještě na tom, jak to téma rozšířit, tak se dostaneme i k sociálním reklamám, nebo politickým. Ale ještě se mi zatím nestalo ani jednou, že by se někdo vybral třeba sociální reklamu. A přitom nebavíme se přímo o jenom konzumní reklamy. To je vlastně docela zajímavé, když se to podíváme, jestli z toho pohledu hledu, opravdu jsou zvyklí na sociální spoty, můžete třeba dost často, nejčastěji, kdy je mladí lidé můžou vnímat, je v rámci třeba jednoho světa, kdy i přímo pro moderátory jednoho světa je jedna z takových těch částí, které vám vysvětlit, co to je sociální spot, sociální reklama, co nabízí. A jinak se k tomu vůbec nic nedostanou, než třeba k tomu způsobu kyně. Protože všechny jsou právě zaměřené na konzumní a spotřeby. Fajn, tak půjdeme k druhé části. Děkuji moc, zpracovali jste to a zvládli jste to skvěle. A druhá skupina? Když trávíte čas s rodinou, nejdůležitější je pohodlí a svoboda pohybu. To my samozřejmě víme. A proto jsme od pondělí v Lidlu připravili kolekci volnočasového oblečení, ve které najdete praktické kraťasy nebo šortky jak pro dospělé, tak i pro děti, již od 89,90. A barevná trika pro celou rodinu již od 59,90. Lidl. Správná volba. Tak můžeme
vlastně by ta rodina, to vidíte jistota, tohle společná setkání, to je třeba Lidlu, anebo tady těch brandových reklam zaměřených na sítě právě těch obchodních řetězců, to hlavní. Není tam moc často příběh a mě to cílí na to, že využívat to může každý. Co dál jste se cítili? Co na to? Přišli jste na něco? Teďka jakoby otázka, jsme se o to trošku bavili, na to, jaké rány tady v té reklamě byly. U té první jsme si to třeba neřekli. Jo, ale to bylo úplně jasné. To bylo rána. Rána spadla a chladnice rozbil se strach. A tady je rána. Všechno jsme se něčeho. Můžeme tu reklamu klidně pustit znovu. Tak si dojde pozorně. Tak na konci to tam hodí. Ideálně si vyberte jednu postavu a to sledujete celou reklamu. Když trávíte čas s rodinou, nejdůležitější je pohodlí a svoboda pohybu. To my samozřejmě víme. A proto jsme od pondělí v Lidlu připravili kolekci volnočasového oblečení, ve které najdete praktické kraťasy nebo šortky jak pro dospělé, tak i pro děti, již od 89,90. A barevná trika pro celou rodinu, již od 59,90. Lidl. Tam jde opravdu u rodiny vždycky o ty hodnoty a
kino a nakupy velké. Kimo, co? Jak se dělala ty lekce, vybrali to vždycky ty děti, tak jako, že to sedělo, nebo to bylo někde mimo místo? Já vám potom ukážu to, co máme tady zpracované, co vybrali. A podivu, jednou se mi stalo, že pro všechny cílové skupiny byl skvělý produkt, nový telefon Galaxy, něco. A to bylo pro všechny skupiny vybrané. Takže tam jsem myslela trošku jako by jim pomoct, že jdeme do hloubky toho, co ty lidi opravdu potřebují. Ale vzhledem k jakoby těm pohledům, z jejího oběť pohledu, co potřebuje každý, je zřejmě ten smartphone, nebo nějaká technologie. Takže určitě někdy se něco stane, ale je správně se, když vybrám nějakou reklamu, která byla, že někdo to nepatří, tak ostatní třeba to komentují a můžu se o tom pobavit, nebo si můžeme i říct třeba, jestli ta cílová skupina je úplná, jestli ty cíliště na někoho jiného. A to je taky vlastně jakoby způsob uvědomění. Pojďme na třetí skupinu. Jo? Máme celkem slušný čas, když to zvládneme na kterém, kdy se tí 15 minut, když se ještě můžeme popovídat. A jde o češtině a teď ne, to je totiž to ruský. A to pojď jim pojímáme, co? Jo, to je ono. Zánět močových cest. A zrovna, když jdu s mamkou na kafe. No jo, zánět. Jenže ona už nechce matku, co ji vodí za ruku. Tak, co je nového? Mám novou kabelku. Urinal přináší novinku Urinal Medical. Šetrně léčí infekci močových cest tím, že brání uchycení bakterií v močových cestách a je také prevencí před opakovanými záněty. Díky, mami. Urinal. Expert na váš palčivý problém. Tak to bylo i
několikrát, nebo pokud se počet několikrát zaznělo, že máte evokovali tu požádku, ta magneta objevovala. Já si myslím, že Evo má dobrou poznání, že kdyby jsme k tomu došli, tak to skupině je jasné, že tahle reklama není cíle pouze na maminky, ale že ta reklama je o maminkách a o té péči. A kdyby potom jsme došli k tomu, co že to je důležité v rámci téhle chvíli, kdyby jsme se nemohli shodnout, došlo by tam k nějakému třeba nedorozumění, jako by to máte o tom, ale toho tak není, tak říct to, z čeho vybírali. Takže se otečeme ten flip a oni se třeba řeknou, že jim šlo o péči a tady vidíme vlastně koho, někoho pečující. Vy jste vybrali, co přesně? Vybrali jako to rodinu, že tam máte vždycky jako starost po to, aby to takový dítě bylo jako... Jo, protože tady jsme začali, když se podíváte, tak opravdu na maminku, kdy jsme museli tady být hodně dlouho. Takže to nebylo fakt, vybrali jste, to, co vám přišlo třeba důležité v té chvíli, takže to rozumím. Ukážu vám třeba jenom, abyste věděli, tak třeba tohle bylo to, co se znamenovali vývíja. Byla to péče, byla to láska, byla to péče o miminka. Že jejich výběry vždycky byly jako matka, miminko a co miminko potřebuje, to potřebuje i matka. Takhle to třeba vnímali oni. Ale to je váš pohled? Máme většině. Detail z nadhledu na ten produkt, tak a velice to není nic jiného, než jenom
teda ta kamička toho urinálu a o té ráně, o té kamelce tu ruku. Zubná složka, je tam podkres nějaká kavárenská hudba, prostě patří jako k tomu prostředí, hlas dvě ženy a tady nějaký jako lékař, vypravěč, když mi jako ten urinál, takže proto tam byl jako třeba ten mužský hlas, nebo to byl prostě ten lékař, aby jako ten chlap jako tu vysvětlil. Já jsem mám už komentář. A k tomu ještě jenom, já si třeba vůbec neuvědomuju, co hrál, protože to, kdy máme to animaci. Myslím, že to byla taky taková hezká. Pořád. Zánět močových cest. Mám novou kabelku. Urinal přináší novinku Urinal Medical. Šetrně léčí infekci močových cest tím, že brání uchycení bakterií v močových cestách a je také prevencí před opakovanými záněty. Tak to ještě skvěle, že vlastně jako ta bakterie v kavárně, tak jako v kavárně, jako v tom očálku. Dobře, tak ještě něco byste chtěli říct za vás? Něco? Máte všechno. Dobře, tak já vám děkuju. Skvěle. Myslím, že mladým lidem nikam nedostaneme s mladými lidmi. Jedině jako senior, ale spíš ještě šánu, jaká už mám dejt a půl lidu. Si ještě můžeme jako to pokázat. Ale poslední se skvěl. Pokud tady ještě žijí chlapi, poslouchejte. Nemluvím v tomto osudovém okamžiku, abych vám nabídnul sladoučké sliby, ale hořké činy. Možná přijde den, kdy se začneme depilovat, mrečet u romantických komedií, chodit na aerobik, cucat sladoučké koktejlíky. Možná se jednou svět chlapů zhroutí, ale dnes to nebude. Pokud jste ještě nevyměkli, pokud nejste z cukru, vyzývám vás složit hořký slib. Nevyměknem. Nevyměknem! Chlapy, to rádi hořké. Fernečtok. Se mnou přiznáme, že to není úplně jako to, co by to mělo být, ale v rámci času jsme jako něco všeho nenašli. Takže chlapy to nejsou. Chlapy to jako jsou, ale konkrétní skupiny. Je to velmi chlapové, sátíné, odpustíné. Je to taky potřeba. Můžete třeba říct, mezi čím jste se rozhodovali ještě? No, že to už spíš jako nic pořádného nejde, by byla nějaká ta osobská figura. Na auto, na IQ, záběry, když se přeskakuje prostě mezi určitýma
na jak věc má, tak má, je to převážně pozornost na ty lidi. A tak ta hlavní idea toho bylo prostě stotožnění se s těmi, jakoby identifikace s těma lidma. Takže jsou tam jako různý prostředí, jako ta druhá, nebo prostě ten sport, i věci, co jsme měli, jako bych, že charakterizují tu skupinu. Tak aby se tam co nejvící s tím identifikovali. Po té zvukové složce tam bylo zaměřené na ten obecný rozhlas, což je taková trochu retro věc, ale takový jakoby svolávání těch chlapů z těch různých jiných prostředí. Třeba trošku smrdí tou ženskostí, tak takovej jakoby vzdor a vzpoura proti tý ženskosti a my jsme teď tu myslí chlapé rámy si počkáme. Tady přímo té reklamy oproti všem těm ostatním je použitá velká míra humoru a provokace, což je vlastně jakoby ten přitažlivý efekt téhle reklamy, protože to bylo poprvé, když jsme se tady vlastně všichni nějak jako upichtávali. Ta reklama je dost dlouhá, ona má 54. To tak jako všichni, tady byly kolem 30 a tohle jako... To první Coca-Cola byla minuta, to byla nejdělší. Coca-Cola byla minuta, pak máte vy a pak byly 30 sekund. Mluvíme tady dohromady o necelých 3 minutách do celé dlouhou dobu a mohli bychom ještě delší dobu. Co ještě k té reklamě byste chtěli říct? Zvuková vizuální složka rány, a to je asi největší rána, že tam na konci to nevynikne, to je jako na hlavní. Jsou ty tři, které se potom dělí a my vlastně dost často se dostaneme jenom k té komerční reklamě. Ukončení třeba by bylo zajímavé pustit sociální spot a zeptat se, co ta reklama kontra těm ostatním vám se snaží vysvětlit. A jestli znáte nějaké jiné sociální spoty, protože to může být na vzdělávací aktivity, na to, co se děje kolem nás, na vlastně ideje a nápady mladých lidí, nebo různé inkubátory, nebo třeba, dejme tomu něco od hydy, to, cokoliv, co vlastně toho člověka přesvědčí k tomu, aby se nad něčím zamyslel, a ne, aby si to koupil. Takže to by pro mě třeba bylo ukončení ještě možné. A třeba takový kontrolní vědělství, kdyby nás dostali třeba na Českou republiku, tak to je spíš jako komerční, nebo spíš sociální? A teďka nevím, o čem je přesně řeč? Co že vznikají propagační materiály jako třeba tu větší v České republice a je tam jako tady pěkné. Tohleto může být i pořád... A tohleto jsou pořád spíš ty sociální reklamy, které mluví o nějakém projektu,
k nějakému nápadu, kdy třeba ten, který dává tu zakázku, může být stát nebo nějaká nezisková organizace, tak to pořád mluvíme o nezakoupení produktu, ale o tím, jakoby, že se uvědomíme třeba nějaký celek, něco, k čemu patříme, jestli to je o regionu, takže určitě tohle to může být taky to video, které toho člověka může napadnout, ale pak většinou se dostaneme i u té rodiny, kdybychom třeba mohli přemýšlet o zonky, dejme tomu, nebo o něčem aktuálním, tak se k tomu vlastně ani nedostane první, co je komerční reklama. Jo, takže taky vlastně za tu dobu, co jsem pracovala se 3-4 třídami a viděla jsem tady ten způsob přemýšlení, uvažuji nad tím, jak dál modelovat celou tu lekci a představit vlastně těm mladým lidem i jiné způsoby, jakým se můžou nechat informovat nebo co můžou vlastně v video reklamně lidé propagovat. Můžeme se vědět na youtubery, protože ty vlastně taky vytvářejí video reklamy, záleží každý youtuber na něco jiného, že? Ale dost často to bývá i na to, co mladé lidi zajímá, že? A to je způsob nějakého video spotu. Fajn. No? Jaký je vlastně teda cíl tady těch lekcí pro ty mladé? Jde o to, aby si nějak uvědomili, co ta reklama nebo i nějaké jako varování, aby se nepodávali projektním reklamám, aby viděli, jak to manipuluje a tak. Já si myslím, že to je velké síle je jakoby ten rozbor, kdy vlastně člověk analyzuje všechny ty prvky a může si uvědomit, jakým způsobem si předtím tu reklamu neuvědomil. A dost často právě mluvíme o tom, že jsme na to rekonstruní společnost třeba vůbec neuvědomili, co tu nás ta reklama chce, jakým způsobem k nám přistupuje a že nám předestírá všechno esteticky sjednocené, krásné těla, krásné místa, spokojené rodiny a kde je ta realita. Jo? Takže jestli si uvědomíme tu realitu a bylo to třeba úžasné minule, my jsme mluvili o Kauflandu a teďka to byl záběr na tu zemi. Kaufland má úžasný slogan, má úžasné logo, milujeme Českou republiku, Čechy krásné a máme tam prostě statky, máme tam lesy, máme tam krávy a teďka ty děcka, co mi ty reklamy říkají, tak oni nám ukážou, jak se ty krávy tam pohybují, pak nám ukážou ten vymletý produkt na konci a já mám věřit tomu, že ty zvířata žijou v tom pěkném prostředí a to bylo to, co první, jakoby oni v rámci toho hodnocení té reklamy se snažili sdělit, že nevěří tomu, co se tam vlastně říká, že nevěří té reklamy. Takže oni dost často to takhle zhodnotí. Já nevěřím tomu produktu, myslím si, že třeba tady máme nějakou moc pěknou modelku, ale takhle to prostě nefunguje. A ta společnost je tak kriticky na tím přemýšlet a uvědomit si ty jednotlivé složky a hlavně právě ty jednotlivé nástrahy, náklady, ty přesvědčovací vlastně metody, co jsme si vlastně řekli, jaké tam už jsou, protože ke každé reklamě je to úplně jiné, některé zároveň mnoho kombinací. Rozbírali jste třeba někdy i ty sociální spoty Flipperenče, nemyslíš, zaplatíš, už to ne, nikdy, jsou velice zajímavé. Třeba tam jsou samozřejmě produkty zastoupeny, třeba dětská sedačka, nebo jedna alkohol zavolá, ten zná to? Jo, myslím, že určitě znáte. Vůbec nevím, to, co jde? Ne, já říkám, že nevím, nikdy jsme to nedělali, protože já nemám na výběr. Jo, určitě, že oni to nevyhledali. Oni to nevyhledali. Z televize, potažmo, nebo nějakým způsobem jsou spojeny, třeba co vnímají od rodičů, nebo letáky, že různě připadneční, a tady toto asi oni nevyhledávají, že tam na ten podtext je trošku jiný, než cílem prodat produkt, ale chovat se, tam právě vliv o chování. Právě to má velký význam potom ukázat reklamu na tu úplně odlišnou ideu nebo nějaký nápad lidí nebo projekty. Takže to je jakoby ten cíl, vlastně třeba i ukázat něco, že to může být jiné, ale je vlastně zajímavější jim nechat tu volnost a zjistit, jak oni vnímají ty potřeby. A ty politické dělají nikdy? Nebo já to nechápu, asi říkáme, jaké ty další druhy jsou a to si myslím, že to může přesvědčit, co musím na ně podívat, když to nesmíhneme společně zpívat třeba na všechny ty. Ale jakože byste se, třeba jste se odkončili potom, až byste se na to podívali společně, byste jim řekla, to nedělá. To ten sociální spot třeba jo. Já mám spoustu sociálních spotů z jednoho světa, takže jakoby já spíš jakoby třeba ukazuju o dětech z jiných zemí, o studentech z jiných zemí, tak to třeba. Mě ještě napadlo, jestli byste mi řekli nějaké tipy, nebo jestli děláte někdo podobnou lekci, jestli děláte nějakým způsobem
jinak a ještě u mě zajímá, jestli byste třeba nepřidali otázky nebo nezměnili v tom rozboru nějakou otázku. Takže se věc ještě třeba tak podle těch věců. Já jsem jenom jakoby vizuální ty barvy, které tady jako nejsou zapsané, tak to je to asi jediná věc, co mi tím jako napadlo navíc. Takže třeba to je spektrum. No, třeba, jakože mi právě přišlo, že to bylo dosti cený, protože třeba ten Lidl reklama, že to si, jestli jste si všimli, tak takhle jako si tě nutný tričko jsem jako dlouho neviděl. Nebo na obavní toho, tak jako je to takový retro, takový tmavý, jakože takový ten. Mě by právě jenom tam ještě možná třeba taková ta poslední fáze s nima zeptat, jak, jakoby jestli by se třeba na základě té reklamy, jestli ten produkt vnímají pozitivně nebo negativně, jestli jak jste mluvila ta zpětná vazba, jakože celková, jak pak vnímají tu značku nebo celkově tu reklamu. Dost se často stává právě u toho rozboru, když tam jsou, protože oni určitě neříkají tolik věcí, co vy. A určitě jedeme trošku pomalejším tempem a je taky možnost modelovat tu reklamu ještě jinak, že se díváme společně na jednu a společně rozbíráme všechny takhle, jakoby jsem vlastně tu lekci už jakoby viděla, že někdo mohl dělat, protože v té učebnici, kde jsem našla ten rozbor, tak je vlastně to modelováno tak, že všichni dělají tu jednu a myslím si, že na závěr by mohlo být třeba vždycky zhodnocení, všichni společně se domluvit na tom, jestli nás přesvědčila, nepřesvědčila, jestli jsme spíš jako negativně po té reklamě naladění nebo u těch výrobků, kdy nás vlastně jakoby snaží se zastrašit, že znovu zažijeme nějakou špatnou emoci jako u toho léku. Většinou u těch léčiv to tak bývá, nevidí mě moc často reklamy, to se mi stává jenom v těch lekcích, ale když jsme viděli tady to, ta negativní emoce, tak to může být třeba to, že řeknou, že by si třeba nechtěli koupit, nebo když to přehrává, jak jsme se bavili o rodině, tak tohle to byly jejich reakce, že by tomu nevěřili, říkají nevěří tomu produktu, že by si to nekoupili třeba. Ale jsou to pořád mladí lidé. To je otázka na to, jestli si myslí, že takhle, jak jim to prezentováno, jestli je to v realitě. A to mě zajímá třeba. Možná ještě k těm barvám, tak nejenom jako barvy těch produktů, ale i jakým způsobem je ta reklama zabarvená. Protože třeba ten fernet je zabarvený do žluté, jestli se to někdo všakoupí decentně. A ta žlutá podporuje pozitivní emoce, když ta Coca-Cola byla zabarvená do červená, což zase podporuje vášeň. A tyhle ty jako detaily sociální spoty jsou do modrá, aby byly smutný a podobně, aby že to dokáže určit emoci tý reklamy, jak na nás to působí, a než bychom si to uvědomili, že to tak decentní podpravují. To mě třeba ani jako nenapadlo, že by to mohlo být tak silné, ale ta generace vlastně, jakoby, když si to vezmeme, kolik těch obrazů vnímá každodenně, mě třeba opravdu zajímá, čeho si všimnou na té reklamě, že oni pak potřebují možná ještě víc otázek, aby ještě více jakoby udělali silnější analýzu, protože oni třeba, když se opravdu nespočítají, kolik tam je těch záběrů, tak taky zase přijdou o další informaci, která je důležitá. Nevím, mě někdo z vás počítal ty záběry, bylo to nějak 30 minut. Já bych ještě možná chtěla, že to je taky důležité, když odcházíte z té lekce a pak nevíte vlastně, co se třeba naučili nebo co zjistili nového, tak to vlastně nemáte vyspětnou vazbu. Takže na závěr vždycky se snažit ještě zeptat těch mladých lidí, co si odnesli, jestli zjistili něco nového, já dávám vám papírky a vlastně na ně se vyjádří a dávají mě zpátky. Tak já vám dám a můžete odpovědět na otázku. Můžete se vybrat, jestli na to, jestli jste se naučili něco nového, anebo... Ještě jdu. Jestli jste se naučili něco nového... Gracias.
že jo, ale asi je to mě jako potom vždycky jako předtím mít víc času než tak s nimi, nebo potom ten výsledku, vlastně první mít tu fázi a 90 minut, 90 minut. Ale na ten